není tak úplně od věci, protože spousta těch pohledů, který člověk získal díky tomu, že jsme se seznámil s vynikajícími lidmi této společnosti, kteří v průběhu svého života vlastně propadli tím společenským sítem až k nám do toho undergroundu, tak my jsme vlastně na těch bytových seminářích měli při nejmenším srovnatelné učitele, možná ještě lepší než ti tehdy na vysokých školách. Takže ty náhledy se celkem, jaksi profesně bych řekl, že se to docela blížilo, docela se to hodilo, akorát se pak vyměnily ty pozice, že z četníků byli zlodějové a ze zlodějů četníci po tom listopadu, ale nebylo to až tak úplně protichůdný, jo? Já bych to neviděl jako takový antagonistický, ale spousta věcí se hodila a musím říct, že pak jsem zjistil, že někteří ti lidé ze Státní bezpečnosti přistupovali k mnoha lidem z Charty jako s velkým respektem a s velkou úctou. Jo. A nebyli úplně tak srozuměni s tím, jak se ten režim tenkrát choval. A v podstatě podobný je to teďka, protože zase spousta lidí, kteří prošli Chartou, tak nabývají těch manýrů totalitních prostě a rádi si užijou tu roli, jaký je to, jak se říká, čůrat po větru a ne proti větru a jaké je to být v pozici mocného, takže těžko jim to asi zazlívat, je to strašný lákadlo, ale morálně to je jako neumluvitelný, jo, protože lidi, kteří zažili tu normalizaci, by se opravdu neměli podílet na normalizačních manýrech, jako teďka vylučovat lidi z veřejné diskuze a zavírat weby a všelijak připravovat legislativu ohledně dezinformací. Ausgerechnet syn Ivana Klímy, který si užil té cenzury a normalizace, tak teďka připravuje vlastně to též, což jsou prostě dějný paradoxy, naprosto neuvěřitelný. Ale je to zase na druhou stranu, my jsme v té Chartě se seznámili se spoustou bývalých komunistů, vzpomínám velice rád na Láďu Lise třeba, který vykládal o tom, jak šli znárodňovat Kolbelinku. Pak postupem doby ti lidi získají trošku jiný náhled na spoustu věcí a setkání s nimi patřilo jako k nejúžitečnějším. Jo. To byly prostě úžasné příhody. Nebo pan doktor Kriegel, kterýho jsem měl tu čest asi třikrát v životě potkat. Jo. Prostě strašně zajímavý lidi. No. Tak s těma, s takovýma typama se tenkrát člověk oficiálně nepotkal. Teďka to začíná být, trošku se objevují prostě ty náznaky podobný a s tím rozdílem, ale že jsou, ta normalizace byla taková plíživá, postupná proti tomu tempu, který to nabralo teď. Teď si myslí, jako, že to zlobněj, ale ten internet prostě přes ten internet to nezvládnou, to jako cenzurovat, přesně, cenzurovat internet se jim prostě z principu asi nemůže povíst. No v Číně to mají, tam mají hranice, vlastně tam ty servery, tam co prochází směrem do čínské demokracie, tak tam jde přes takové internetové hranice, že jo, k čínským občanům. Já myslím, že i to se naučí lidi obcházet, protože ta technika zase má neskutečné možnosti a strašně rychle se to vyvíjí, takže ty cenzoři bych řekl, že jsou o krok zpátky a budou. Jo. Takže úplně ututlat se to nedá, tady si myslím, že se jim to prostě zdařit nemůže. Jo. Akorát ty lidi naštvou a naštvou je dost. Já ještě k těm aktuálním otázkám se dostaneme, ale přeci jenom si dovolím jednu otázku. Dneska sledujeme, jak lidé méně a méně věří vlastně v politiku, v politiky, často i v tu základní společenskou smlouvu. To jsme pozorovali třeba před rokem, kdy třeba byl tlak jako ohledně očkování, ale jsou to spousta dalších témat. Tak kam mířím mým dotazem, tak ono dneska je to tak polarizované, že třeba je Václav Havel extrémně demonizován, na druhé straně zase extrémně vychvalován, jako by nebyla jediná chyba.
Jak to vidíte vy, teď nemyslím konkrétně jenom Václava Havla, ale a ještě jedna věc, že lidé srovnávají, že srovnávají jako v 80, ale nic není úplně stejné, doba se vyvíjí, technologie, které jste teď zmiňoval, jak vy pohlížíte vlastně na to, že je třeba takhle jako demonizováno i věci kolem Charty 77? Já bych řekl, že možná to srovnávání právě tam spíš není, že to je spíš to demonizování, že je to tak jako kladení věcí vedle sebe spíš do extrémů, než nějaký dialog, protože já jsem byl dlouhý roky, mě zvali do televize, do rozhlasu, že jo, a pak najednou, vlastně to je asi 7 let, ze dne na den, jako když utne, synchronně rozhlas i televize, prostě z týdne na týden přestali. Byl jeden teroristický útok, tak mě prostě asi 5krát zavolali z rádia, z televize, jeden týden, jiný týden na to byl jiný teroristický útok. Ani ťuk. Od té doby prostě ani ťuk. To se asi řekl něco nevhodného. Jako. Ale přitom to šlo, nešlo o politiku, že jo. Prostě nevím, co se stalo, ale člověk se asi dostal na černou listinu. Chci říct, že jsou pomaličku ty možnosti dialogu, toho srovnávání, protože si myslím, že demokracie je vlastně, není to soare v dívčí škole, demokracie je poměrně tvrdá, tvrdý názorový střed, má být tvrdý, ale má být pravidla. Kdežto teďka ten názorový střed, o ten jsme připraveni. A jak říkáte, jsou pouze stavěny extrémy a ty lidi se nenávidějí. Podle mě ten důvod je v určité vnitřní vyprázněnosti těch lidí, že oni mají strach, vlastně nevědí, kdo jsou, čí jsou, a tak se přichylují k nějakým extrémně formulovaným stanoviskům a obávají se je spochybnit. Vůbec to nespochybňování je dogma současné chvíle, že jo. Pan Josef Skála bude souzen proto, že se odvážil spochybnit odpovědnost Sovětského svazu za masakr v Katyni. A oni říkají, že tím, že spochybnil odpovědnost, se dopustil popírání genocidy. No kdo umí česky, tak ví, že ty věci spolu nemají opravdu nic společného. Navíc chodil jsem taky na semináře profesora Hejdánka. Pochybování je samou podstatou filozofie. Podle Ládě Hejdánka filozofie je jediná věda, která vlastně zpochybňuje samu sebe. Že jo? A tadyhle najednou to zpochybňování Václava Havla nebo zpochybňování zločinnosti Václava Havla se nesetká s úspěchem ani na jedné straně, protože ti obhájci prostě nepřipustí diskuzi o tom, že by mohl mít slabý místa. Ti, kteří ho demonizují, zase nepřipustí, že by Havel v životě mohl udělat něco dobrýho. Jo, a teď se ta společnost opravdu polarizuje v té vzájemné nenávisti. A já mám pocit, že oni se bojí se vydat na tu cestu té diskuze, protože jejich přesvědčení vlastně je, není založeno na faktech, je založeno prostě jenom na nějakým jako extrémním stanovisku. A oni neví, jak ta fakta obhájit, jo? Jak to stanovisko obhájit. Oni mají pouze extrémní názor, ale argumenty pro to nemají. A to bych řekl, že je třeba i současná vláda, prostě, která systematicky, podívejte se do televize, tam si ten pozve jenom přikývovače, že jo, a vzájemně se tam ujišťují o tom, jak jsou dobří a jako názorový střety jsou vzácné. Já to teda už jako dlouhou dobu nesleduju, takže to vím opravdu jenom teda zpovzdálí, tím se dopouštím trošku chyby, že mluvím o věci, kterou sám nesleduju, ale opravdu za to placenej nejsem a tak pevný nervy nemám a chci si uchovat zažívání co nejdýl zdraví, takže na to nekoukám. Ale chci říct, že naprosto zásadní názorový střet se na ty platformě veřejnoprávní televize prostě neodehrává. A nebo se scénářem většinou, když je člověk zná trošku pozadí třeba některých témat a vidí potom, že tam je jakoby hádka ve studiu, a přitom jsou ty lidi přátelé a spolupracují. Takhle, proč by nemohli být přátelé, i když se parafou, jo? Ne, ale že to má ty scénáře, takový ten pořad u paní Jilkovi třeba, tak to je reality show.
Tak to je spíš její takové jako pořad než ty ostatní. Ona okřikuje. Já jsem tam byl asi dvakrát a byl jsem z toho dost rozpačitý. Ale prostě chybí tady debatní klub takového typu. Ano, něco dělá pan Alexandr Vojta, ten má ten debatní klub, kde se snaží zvát názorový oponenty. My jsme dělali pár pořadů na Novotného Lávce, třeba o Ukrajině, kde jsme se snažili, tady přijela ta profesorka z Ukrajiny, která kdysi napsala báseň, kterou propagoval celý ten pravý blok, a ona pak postupem času se stala velkou až zásadní kritičkou toho vývoje na Ukrajině. Bilčenko se paní profesorka jmenuje a Ruslan Kocaba, novinář z Ukrajiny, velmi kritický k tomu, co se tam děje za Porošenka a tak dál. K tomu vývoji odmítl mobilizovat, odmítl narukovat, tenkrát byl za to vězněn. Tak jsme se snažili nějaké ty zastánce toho vývoje na Ukrajině do té debaty pozvat a nějaký Mitrofanov nebo tyhle ty vůbec nereagovali. A Fištejn, ten se omluvil, že má virózu, tak když jsme to tam pak už ten večer konstatovali, tak se tam někdo přihlásil a říkal, ne, já jsem pana Fištejna dneska viděl v rádiu, žádnou virózu nemá, to byla jenom politická viróza. Takže pak z těch oponentů tam přišel pan Soukup a bývalý ministr Zaorálek, budiš jim jako všechna čest vzdána, prostě utkali se s náma, ale sehnat prostě názorového odpůrce do veřejné debaty, která prostě není zmanipulovaná, kde by mohl i prohrát, jo, tak to je teda jako zázrak teďka. Čili oni se tomu vyhejbají a nás nikam nezvou. Když my je pozvem, tak nepřijdou a nás nepozvou. Takže tohle to mě opravdu připomíná jako silně ty normalizační postupy, kdy vás nejdřív vytěsňovali z médií, pak vlastně těm lidem zakazovali, těm hercům zakazovali hrát. Jo, tohle. No, pak se přestali tisknout a pak se najednou cítíte, jak ty lidi, někteří se od vás tak jako lehce distancují a pak radši přejde na druhý chodník, než aby musel se kompromitovat tím, že by ho někdo viděl, že se s váma zdraví třeba, že jo, a tak to prostě postupně jde a ty lidi vlastně sami pracují na sobě, že ty lidi, tam ta autocenzura, takový ty změna chování vlastně, oni to ani nedostávají někdy pokynem, oni jenom tak jako indikují, odkaď vítr vane a... To je to nejnebezpečnější klima, který může být. My se tady tomu věnujeme v mnoha rozhovorech s lidmi z různých profesí, z různých tématů, ale ty názory, viz proto vlastně laboratoř, takhle Inovace republiky, jakýsi sociologický průzkum. A mě napadá tolik otázek, obrovské množství, ale já zůstanu vlastně u těch médií, protože ty by měly být jedním ze stavebních kamenů naší svobody, že jo? A to, k čemu se obrací. Ale tu otázku udělám o něco jednodušší a zeptám se, jak vy právě pohlížíte na to, že s tím slovem demokrat je spojený na různých těch stranách úplně jiný výklad a teďka právě, jak jste naznačil, vláda vlastně připravuje zákony o těch dezinformacích a vlastně říká, toto je ta správná demokracie, toto je ten správný demokratický názor, toto je ten správný demokratický postup a toto už je nebezpečný, anebo to ani nenazývejme demokracií. Jak vy koukáte vlastně na tuhle situaci, že vláda místo toho, aby spojovala národ, tak těmi svými kroky, a není to jediný těch kroků, je více rozděluje. No, oni jsou hrozně slabí v kramflecích. Oni se strašně bojejí jakékoliv konfrontace, čili přebírají přesně ty normalizační postupy. Bývalý politický vězeň Milan Daniel, kde si vzpomněl na výrok Bachaře z Borů, kde seděl, který je převychovával, říkal, jsou dvě pravdy, ta naše je správná a ta nepřátelská je špatná. Prostě, jo, jsou dvě pravdy. Prostě to. Čili to, co popsal Orwell, ty všelijaký manipulace s tím jazykem, tak to je přesně to, co jsme zažili za normalizace, kdy vlastně
demokracie musela být lidová demokracie, socialismus musel být reálný socialismus, jo. Ono to s tím nemělo nic společného, s komunismem to nemělo nic společného, podle mě už vůbec nic. Takže ta manipulace slovní tam funguje a je používána prostě vysloveně jenom k omezení dialogu a je to zastřená forma cenzury, jo. A v podstatě taková jako veřejná, jo, protože oni tím lidi cítějí, že tohle to, co říkají, jsou pitomosti, že jo. Vědějí o těch dezinformacích, najednou se vlastně ukazuje, kolik z těch takzvaných dezinformací vlastně nebyly dezinformace. Někdo říká, že rozdíl mezi informací a dezinformací je několik hodin, že jo, už v poslední době. A zároveň se ukazuje, jak moc dezinformovali poradci a samotná vláda, nebo vlády, vis bezinfekčnost třeba. Co se týče toho covidu, tam je jako neuvěřitelný pole. Já se trošku bojím zase úplně toho opačného extrému, že všechno bylo špatně. Protože když se dostane, tady nejde si o to, že tam byl Babiš, kdokoliv bude v té vládě a dostane se do takovéhle situace, kdy celý svět bude hysterčit, tak co uděláte? No asi si uděláte tým expertů a budete se řídit tím, co vám řeknou a hysterčíte s nimi. Je to určitá opora, je to samozřejmě určitý alibi, jde o to, jak ten tým vytvoříte, protože ty věci navzájem se teda jako nenávidí a v podstatě můžete udělat cokoliv a vždycky se můžete opřít o názor nějakého takzvaného odborníka. Jo.